On the dark roads of Montana, there's a shadow in the dirt, the whisper of a mountaineer in a ragged flannel shirt. Celou partii jsem bojoval vysvětlenou o remízu, kde ten dvojpešek v centru prostě zarušil bývalou přímou výhodu. Tady se Černý snažil nějak tu figurku rozehrát, vyhodit to jezdce z toho vynikajícího pole E5 a vznikla pozice, kde Černý má pěšce méně, ale ten střelec hraje. A teď vlastně šlo to, jestli Bílý nějakým způsobem bude realizovat tu výhodu, anebo bude mít navrch aktivita toho černého střelce plus slabina na D4. Tady v té pozici Bílý zebral na A7, partie za chvíličku se vyrovnala, uvidíme ten průběh samotný. Bílý se rozhodl vrátit pěšce na D5 a partie vlastně už potom nebyla zajímavá a skončila remízou. Tady už po spravedlivý průběh větším šachem dává C7, dáma G3. Tady v té pozici podáma H4 má bílý pěšce více a teda měl zahrát asi F5. A vznikla by pro trošku jiný typ pozice. Asi forzírovaně vznikne tato pozice. Stále bílý má pěšce více, ale zase do výhry daleko, protože ten pěšec je zablokovaný. Může vzniknout tato koncovka. Pěšec více na straně bílého. Tady máme Honzu Votavu, velmistra Pardubického, tak v tom případě by mohlo mi říct, jestli má velké šance ten bílý nebo ne, ale samozřejmě to jediný, kdo může vyhrát, je bílý, ale jestli, jak moc je tam šance, to já neumím posoudit úplně až tolik, já si myslím, že ty šance jsou minimální. Já si myslím, že tady v téhle pozici šance určitě je na výhru, ale že by to dalo obrovskou práci to vyhrát, no, jsem taky viděl podobnou strukturu v nějaké staré partii Novara Janza, myslím, a tam David Navara měl toho pěšce navíc a pak to ještě dokonce málem prohrál, protože tam někde se pokoušel aktivizovat krále a málem dostal mat, takže rozhodně není nic jednoduchého. Tady jenom ukážu jenom takové typické, co se snažím, když to připravuju, ty analýzy, tak nejsou samozřejmě nějak hrozně hluboké, protože respektuju úroveň lidí, kteří se jim sedí, to neznamená, že bych nerespektoval Honzu, respektive třeba i silnější hráči, než jsou tady já, ale chodí sem spousta amatérských šachistů, kteří, a tak chci jenom ukázat takové ty typické věci. A to je například v tento moment průlom D5, který se nabízí, jenom myšlenky ukážu. V partii, jestli si pamatujete, tak po partii přišlo po D5, po běžné 4 dáma E5. A tady jenom ukázka toho, že po D5, E5, běžné 4 dáma E5 teď nejde, protože přijde kůň C4. A vlastně bílý získá kvalitu. Samozřejmě zase ta technika realizace nemusí být úplně jednoduchá, ale myslím, že tady by měla být. Ty šance jsou mnohem větší než předtím. To je jedna varianta. Ještě ve variantě tady ten střelec je ve vazbě a tím pádem bílý může hrát na výhru. Samozřejmě respekt k soupeři. Tahem třeba A4, snažit se prostě využít té výhody 2-1. Myslím si, že furt ten bílý má příjemnou výhodu a stojí trošku lépe bez nějakého většího rizika, ale rozhodl se tu partii zremizovat a tak si teda neztratil první remízu.